zdravím zemědělskou i nezemědělskou veřejnost. Chtěl bych se vyjádřit k tomu, kdy nás někteří osočují za to, že jezdíme drahými traktory, proč si stěžujeme, když máme na takhle drahou techniku. Tak já bych jenom k tomu chtěl říct pár věcí. Určitě jezdíme drahými traktory, není to levná věc, jezdíme s nimi proto, že jsou naše výrobní prostředky a my potřebujeme na tom poli pracovat. Ty traktory nám vlastně nahrazují lidskou práci, takže těch lidí, kteří pracují v zemědělství, není mnoho, jsme rádi za to, že je máme, ale často se stává, že podniky nemůžou ani pracovníky do zemědělské výroby sehnat. Takže ty traktory nám pomáhají k tomu, abychom těch lidí potřebovali méně. Dalo by se říct, že tady existuje taková paralela, když třeba lékařští pracovníci protestovali, tak těm taky nikdo nevyčítal, že pro svou práci používají nejmodernější medicínský přístroje, které stojí, troufnu si říct, miliony, možná i desítky milionů. Tak stejně tak my pro svou práci potřebujeme moderní techniku, tak aby jsme mohli pracovat efektivně. Je traktor, který vidíte za mnou, řádově 8 let starý. Kdybych si ho chtěl koupit nový, tak to bude stát kolem 6 milionů. Já jsem se rozhodnul ho upravit, měl nějakou závadu a ta oprava mě stála 1 000 000 korun, který teda jsem musel zaplatit z toho, co si vyděláme prodejem našich komodit. Je to stroj, který už nám umožňuje využívat moderní technologie, má automatickou navigaci, posílá o sobě zprávy, co dělá, jak to dělá. Vidíte, že za sebou táhne postřikovač, to je zařízení, který zase precizní formou dokáže aplikovat přípravky na ochranu rostlin, my říkáme léky pro ty rostliny, když to potřebují. A věřte tomu, že se starými stroji se to praktikovat nedá. V dnešní době jsme i nuceni k tomu vlastně tu výrobu optimalizovat a dělat to za co možná nejmenší náklady. Proto potřebujeme mít moderní techniku a asi, aby si to každý dokázal představit, tak v dnešní době taky lidi, když řeknu třeba úředníci v kanceláři, taky nepoužívají systémy děrovaných štítků, taky nepíšou na psacím stroji průklepovém, ale používají počítače, používají moderní telefony, používají nová auta k tomu, aby se mohli někde bezpečně, efektivně přepravovat. Takže asi k tomu, proč používáme drahé traktory pro svou práci. Už jsem taky zaslechl názor od veřejnosti, že vlastně máme drahé traktory za dotace. Neznám žádného zemědělce, který by si přímo koupil traktor z dotací. To je mýtus. Traktory my si kupujeme ze zisku, častokrát je splácíme dlouhou dobu, kupujeme si je na úvěr, jo, takže takový traktor není pravda, že bychom měli přímo na ně nějaké dotace. A dotace, které plynou do zemědělství, tak si říkají lidi, tak zemědělci mají dotace, ty si mají dobře. No to je tak, že my dostáváme dotace proto, aby vy, občaní, jste mohli konzumovat potraviny za přijatelnou cenu. A zároveň, abychom dokázali se starat o krajinu a o přírodu takovým způsobem, jak je po nás požadováno, tak nás to taky stojí poměrně dost nákladů, takže ty dotace slouží taky k tomu, aby pokryly tyhle více náklady, které s tím máme spojené.